Jestli jste nemohli najít správnou kytku pro chlapa a nevíte, jak vypadá, tak to je ono. Pivo, klobásy, zelenina. V našem květinářství to děláme už dlouho. Jsme sice normální květinářství, vážeme normální kytky, ale tohle je taková naše libůstka, specialitka. Takže až budete potřebovat oslavovat narozeniny a dát nějakou originální kytici pro tačku, pro kolegu v práci, pro dědu, myslete na nás a mrkněte na www.květinydnes.cz a objevíte fakt velkou škálu a paletu těchto netradičních kytic.